Tyjo, mě to klouže, mě se potí ruce, to je v prdeli. Já už se těším na sprchu. To radši Karibik, ne? Thajsko. Thajsko. Taky bych jela. Ty jedeš do Thajska. Ty se máš. Proč to dělám? A co vy? Co děláte vy? Kam se vracíte, když chcete utéct? Co je váš den? A co je vaše touha? Já ji mám. Mám sebe. Máš cukrovku nebo co? Tak vyběhám v klidu. Máme 2 měsíc do Německa. Aha. Tak to, abych si pomalu začal hledat nějakou novou kočičku, ne? No, ty jo. No. Co tak? Chceme jít na tu dovolenou, no. Tak potřebuji vydělat nějaký prachy. No, tak to je teďka na měsíc, příští měsíc zase a tak to mě jako fakt nebaví. Já potřebuji změnu, Jakube. Tak Thajsko je dobrá změna, ne? Ty popobíhám, zařizuju všechno, pasy, letenky, all inclusive, to bude pecka, ne? A já to platím, že? Potřebuji vypadnout, nechci se mi tady hnít. To jsem nevěděl, že tady hníje. Umím, ta zelenina. Maria, ty bys to chtěla mít v kostele. Já bych to chtěla dělat v balónu s Jamesem. Ne. No, to jsem včera viděla v baru a byl úplně na prach. Ale fakt, jako já třeba bych se chtěla vdávat v kostele. Ale prosím tě, tady furt řešíte nějaký rodiny. Koho chceš přebalovat? Starýho nebo děcko? No, víte, ale že od Tomáše, ten, co má ty koně, tak jeho brácha málem přizabil jejich tatu. Fakt, jo. No, protože bránil máti. No, a teďka má podmínku. Tak to je hustý. Rodina, ty vole. Chlapi po 50 jsou prostě idioti. To je pravda. Můj otec byl taky. Ale máte byla fajn. A teď jsi říkala, že tě furt nechávala někde u známých a lítala si s někým někde v prdeli. Ale tak si to zkus, živit dítě sama. Otec zmizel, neplatila, dělala, že neexistuju. Hele, já si myslím... Jsem ještě chtěla říct, že na mě otec neplatil, prostě No, zmizel. tak si myslím, A dneska mi do řeči. A teď že se to dá vždycky kurva nějak udělat do prdele, ale já bych... Ne, jako já bych svoje děcko nikomu cizímu nikdy nedala. To je jasný. Jo. No.
Ale jak říkám, chlapi po 50 jsou prostě kokoti. Všichni, chlapi. Ale všichni. Zase můj otec, no, on je hrozně na prachy, on furt na něco šetří a nikdo neví na co, to je strašné. Fakt. Máš trošku po něm, ne? Tak na peníze jsme tady snad všechny, ne? No tak pozor. Já třeba tančím jenom kvůli tomu, že mě to baví. Já taky. Jo, tak jdem na cigárku. Jo, na balkon. Ale můj tata si myslí, že tancuju jak kurva. Mě naši zavrhli. Se mnou se nebaví. A já žádný ho nemám. Taky dobrý. Což na tom možná nejlíp. Ja. Hajzli. Někdy se mě z tebe dělá zlé. Ty pořád dokola. Jsi takový můj nájemník, akorát nemáš ani korunu. No, tak to jsem vždycky chtěl slyšet. Ty, úplně jak tvoje máma. Přestaň. Taky vždycky řešila prachy. Tě nech toho. Kdo co má, kdo co z dětí, Říkám kdo na ti, co má nech to. právo, to máš po ní. Drž hubu, Jakube. Nemáš žádný právo kydat na mou mámu. Přesně takový, jako seš ty, tak ty ji zničili. Jako já, jo. Jako chlapi. Já si práci hledám, ale prostě nic není, no, tak za to snad nemůžu, ne? Víš co? Byla jsem na vyšetření a nejí mě dobře. Ta tvoje práce je naprosto šílená. Z toho začínáš být taky pěkně mimo. Já jsem mimo, jo. A ty nejsi mimo. A ti tvoji kamarádičkové. Vy, fotbalisti do té hlavy, člověče. Co umíte vy, Kopat do balónu a leštit si kopačky. Super. Ale chci vědět, co budeš dělat tak za 5 let ty. Tohle to určitě ne. Proč to dělám? Kuba o tom neví. No nechápal by, proč tam jedu. No ale já ti vlastně taky nerozumím. Co ti tam vlastně táhne? Víš, jak já jsem ráda, že jsem z té díry vypadla? Měla jsem tam půlku rodiny. Po tom, co umřela máma, mi to přijde nějak důležitý. Taky tam možná bylý otec. Maminky a tatínkové pozor. Promiň. Blesková akce v obchodě Dům. Pokud v následujících 20 minutách nakoupíte nad 500 korun, Chápeš? získáte jako prémii. Co bys jako dělala, kdybys ho tam potkala? Tak bych ho tam potkala. No. Přejeme vám šťastný lov v obchodě Dům Hraček. No povlečení i rádio tam snad ještě je, takže bys to tam mohla zvládnout. Jo, jasně. My jsme toho zvládli už, co? Co teda? Jsi moje zlatíčko. A ty moje. A jak to máte s Kubou vlastně? Nevím. Upozornění pro návštěvníky obchodního domu. Víkendové Mě už z toho taky hrabe. Já si nikdy nikoho normálního nenajdu. Heli, než být s nějakým kokutem, tak to radši sama, jasný? Podívej se na mě. No? Asi jo. 30 minut večer. Přejeme vám Já jdu za Mátím. Jasně. Středa, obídek, maminka, večer pivečko s kamošema. Až se vrátíš, tak to nebudu, jedu za Helčou. No jasně, už jsi byla doma dost dlouho, co? Hele, co to je? Kde jsi to tady vzala? To je po tatínkovi. Pozoroval ptáky. Taky je fotil.
Ale moc fotek nezbylo, říkala to máma. Takový lidi jako on si spíš za komačů jezdili zastřílet, ne? Na ptáčky. Právě, že on ne, on spíš mířil na lidi takový agent. Tak já jdu. Proč to dělám? A co vy? Co děláte vy? Všechno se musí dělat pořádně. Nic se nesmí uspěchat. To si nemůžeme dovolit. To si nemůžeme dovolit. Všechno se musí dělat pořádně. Nic se nesmí uspěchat. To si nemůžeme dovolit. To si nemůžeme dovolit. Všechno se musí dělat pořádně. Nic se nesmí uspěchat. To si nemůžeme dovolit. To si nemůžeme dovolit. Jo, mám se parádně. Se dívám na film, jak jsem byla malá. To je šílený, já ti to musím někdy ukázat. Halča? Ta tu není, šla pro něco do města. Jak jsem byla na tom vyšetření na Gindě, tak mi volali, mám tam jít znovu. Mám něco na čípku. No ale já musím do Německa. Jsou to dobrý peníze. Stejně to mám jenom z těch našich věčných hádek. Dobrý den, prosím vás, bydlí tady pan Brinich? Pan Brinich? Ten je od nás z baráku. Ten je v Punkvě. Prosím? No v Punkvě, v té hospodě. Nebo někde leží na ulici. Naposledy ležel tady, před dveřma. Mám tě ráda, Jakube. Jakoby ty jsi zase opilej. Jo, miluju tě, ale já chci být chvilku sama, volala jsi mi včera. Jo. No. Ahoj.
Pan Brinich? Co? Pan Brinich. Sláva. Ten se dává támhle. Co je? Že prostě nedělám. Proč to dělám? A co vy? Co děláte vy? Kam se vracíte, když chcete utéct? Co je váš den? A co je vaše touha? Já ji mám. Mám sebe. Dobrý, jeden rum s kolou. Dík. Proč to dělám? Jak to dělám? Prostě to, co dělám, mám ráda. No. Jsem se dostala do ciziny, chtějí mě to. Jsem nikdy netušila, že to se takhle chytnu, ale akorát ty vztahy. Taky jsem měl kdysi ženu. Měl. Už je mrtvá. Proč si jsem sedla? Nevíš? Nevadí. Tamhle Pepa za barem má narozeniny.
Pojď si zatancovat. Teda, že budu spát jako skoro bezdomovec se striptérkou v jedné posteli. To by mě nikdy nenapadlo. S kým jinak spíš? S Květou. A ty? S Jakubem. Aha, jo, to je ten, co jsi mi o něm včera vyprávěl. Ten Jakub to s tebou nebude mít jednoduchý. Hele, ty jsi to vlastně někam dotáhl, ne? Akorát se to nějak sesypalo. Asi jsem hodně makal. Hodně. A najednou začneš ztrácet všechno kolem sebe. I ti, co tě mají rádi. Já nevím. Keci. Ale dělal jsi, co tě baví. Jenomže to nestačí. Musíš myslet na spoustu věcí, které jsou kolem tebe. Jinak tě to doběhne. Nestačí jenom dělat, co tě baví. Fotíš ještě? Máma se kvůli tobě utrápila. Nenávidím tě. Jak jsi mě to mohla udělat? Jsem přece tvůj otec. Jsi vzal moje číslo. Jsi sobec a kretén, který se vykašlal na vlastní dceru. Na všechno se vykašlal. Co z toho máš? Hlavně, že jsi to užila. Koukám, že máte nějak naspěch. Vy asi nejste odsaď. Byla jsem za kamarádkou. A taky u táty. Chytli jsme si. Tak to mám rád. Ženská, která se umí rázně rozhodnout a udělat si svý. Takový rád vozím. A tohleto autíčko taky. Víte, já to nedělám dlouho a dělám to spíš pro radost. Už do prdele s chlapem. Já chci jít pryč. Daleko. Takže bez zastavování daleko.